Tak pane trenére, to dnešní utkání jste zhodnotil na tiskové konferenci. Naši fanoušci vidí teďka na webu, že jste oblečený trošku společensky, ale ani to dneska nepřineslo štěstí. To nepřineslo to štěstí. Samozřejmě to je jenom takový klišé, jenom něco udělat novýho nebo to něco jiného, ale v tomto není. A hráčům jsme vtiskli před mnou, snažili jsme se vtisknout ten herní styl, který bychom si měli prezentovat, agresivní útočný fotbal, a bohužel to vydrželo jenom 10 minut asi. A potom už jsme se stáhli do obrany, čekali jsme na ranu. Ta přišla, no a po vlastně prvním poločase potom došlo ke střídání, protože si myslím, že jak Helísek, tak i Marhaňc neodvedli to, co jsem od nich očekával. A s příchodem tady těch mladých pravých hráčů se to trošku zlepšilo, ale bohužel jsme nedotáhli nic, i když tam nějaké náznaky byly, nějaké pološance tam byly, ale nedotáhli jsme nic do golové šance. Takže já si myslím, že tohle nám stále chybí a musíme stále na tom pracovat, i když na tom děláme pořád, no, ale je to otázka času. No, a vlastně ti hráči a stavět teda na těch hráčích, kteří chtějí, kteří pro to změnu chtějí udělat maximum. Čili dá se říct, že dnes to nebylo o tom, že by chyběly zkušenosti, ale prostě chyběla bojovnost těch zkušených hráčů. Tak bojovnost i fotbalovost, je to vždycky o té bojovnosti. A já říkám vždycky, základem je bojovnost a agresivita, ta fotbalovost. Když to ti hráči mají, tak to vždycky přijde, ale opačně to nejde. Když chtějí jenom hrát fotbalově a nedají tam tu agresivitu, bojovnost, pohyb, tak bohužel to potom dopadne, tak to dopadlo dneska. Teď vás ve středu čeká v Převýšově pohár. Víte něco o soupeři? Tak vím akorát to, že ještě do dnešních odpoledních zápasů vedli vlastně ČFL, takže je to velice kvalitní soupeř. Co tam bude ve středu, s kým budeme hrát a co je cílem v tom zápase? Tak samozřejmě cílem je postup, protože když se nám to podaří, takže potom můžeme přivítat doma Spartu na domácím hřišti do Znojmy. Tak si myslím, že by to bylo trošku taková odměna pro diváky, kteří vlastně musí jezdit až semka do Brna. Nebojíte se toho, že by to hráči podcenili ten středeční zápas, nebo jim to nedovolíte? Já si myslím, že naši hráči nemůžou podcenit vůbec nic.